jít přímo na auto. Jaká ta, ne? Hodinčka. To je úplně lehko a nalevo on to do, jak to do něj občas se to otáčí tam. Tak a jdeme dolů. Já půjdu normálně tady odsa, teď jsme pořádá, ne? Už bez motora. Bez motora. Lehce potahuj. Lehce potahuj za tu výškovku. Ty kole, jak drnkají. Pojede do ní? Hodár! Ať to mají ze dvěma. Dolu vždycky. Ale pokračujte, nedržíte se. On se teď nějak špatně chytá ten regl.
Jasně, zbyčilo. Ale je pevné. Ty jsi to chtěl zaparkovat přímo do kapsy, jo? Jo. Ale je pevné. Levá, pravá. Krásně. To je možná ještě hodně velké výchylky. Ne?